Vyrobil jsem dnes věnec na dveře. V loni touhle dobou už jsem ho měl vyrobený, sepsaný o tom článek na blogu, pověšený na dveřích, letos o 14 dní déle a já ho teprve vyrobil. No, není důležité kdy, ale že je vyrobený. A já jsem to právě dneska stihl, tak mě to potěšilo. Sice už ho dneska asi nepověsím na dveře, protože venku už je tma, ale půjdu vám rychle o tom sestříhat video a přetáhnout fotky do počítače, sepsat vám o tom článek na můj blog a jdu to pustit do éteru, prozdílet na Facebooku a na Instagramu, abyste to i vy mohli vidět a třeba si ho vytvořit, protože je opravdu jednoduchý. A nejen, že vám prozradím jak na ten samotný věnec, ale třeba i na to, jak si vytvořit takové trošku nejedlé perníky, které ale vypadají jako jedlé. Tak pojďte se mnou na to. Na výrobu věnce budete potřebovat slaměný korpus. Velikost, tak to záleží jenom na vás, jak velký věnec budete chtít právě mít vy. Vázací drátek, já jsem zvolil černý, ne ten tmavě zelený. Dřevěné výřezy na dozdobení i z kořici. Bílé fixy, dále budete potřebovat ještě hnědou samotvrdnoucí hmotu. Tu se teda ještě musím vyndat. Šišky, nějakou silnější stužku na zavěšení. Bílý sprej, tavnou pistoli, jmelí a co zvolíte poté vy, tak to už záleží pouze a pouze na vás. Na zakrytí slaměného korpusu využijte větvičky. Já jsem použil opravdu, co zahrada naše dala. Tam máme spoustu stromů na zahradě, takže jsem to tak nějak ostříhal, co se mi líbilo, aby to bylo pestrý a hlavně, aby to nebylo kompaktní, jednotný, aby tam nebyl jenom jeden druh větviček. Takže jsem tak nějak šáhl po tom, co se mi líbilo. No a teď už klasickým způsobem ozdobím ten věnec. Věnce také můžete využít i sušené plody. Já jsem použil právě nakrájený pomeranč a citron. A tím ozdobím i letošní svůj věnec. A pokud to stihnu, tak bych chtěl ještě tím ozdobit i perníkové svícny, které bych chtěl darovat vždycky každému svým kamarádovi k dárku, který jsem koupil jako takovou pozornost na vánoční stůl. Ale to vám neslibuju dávat, uvidím, jak to budu stíhat, abych si na sebe neušil další bič. Tak já se jdu pustit do věnce. A začneme věnec omotávat. Já si nasazuju pro jistotu rukavice, protože ty větve píchají a kor tyto malý, jo. Ono se to nezdá, ale ty píchají o hodně víc než klasický smrček. A vlastně budu to tam jenom tak nějak jako vrstvit a vkládat, jak se mi to bude líbit a omotávat vlastně vázacím drátem. Budu to stahovat asi tímto směrem a budu se snažit, aby to zakrylo vlastně veškerý ten slaměný korpus. A já vám to už vlastně hrozně rychle zrychlím, protože by to bylo hrozně dlouhý to video a omotat věnec větvičkami si dokážete určitě představit. Celý základ věnce mám hotový. Teď už ho stačí jenom dozdobit a věnec bude na světě. Přiznám se, že ten zelený věnec mě přišel málo zimní. A tak použiju bílou křídovou barvu ve spreji. Mohli byste použít i umělý sníh ve spreji. Ale ten nevydrží celou dobu na dešti, což tento bílý akrylový sprej ano. Takže já to jenom místama někde lehce stříknu, ať to je takový trošku zimní a nechám celý věnec důkladně zaschnout.
Stejným způsobem můžete ozdobit i šišky. Můžete je nasprejovat, anebo je klidně nechat i bílý. Nebo to klidně můžete nakombinovat, že využijete jenom přírodní šišky, mezi to někde trošku bílou šišku, i to bude vypadat zajímavě. Ještě bych vám rád ukázal, jak tady ty velké šišky proměnit na bílo. Pokud nemáte sprej, nemusíte smutnit. Skvěle na to jde použít i klasická tekutá bílá barva a kuchyňská houbička. Barvu si naneste na tu houbičku a jenom ty špičky můžete lehce takhle jako napatinovat. Je to samozřejmě složitější, než kdybyste, nebo složitější, jo, to je stejný, ale je to časově delší proces, než kdybyste použili klasicky bílý sprej. Takže já tady ty šišky už dodělám, ale sprej je prostě jistota. Přiznám se vám i bez mučení, že i já nakonec jsem si tu práci usnadnil a použil jsem opravdu barvu ve spreji a je to rychlovka, takže jsem si ještě připravil další 4 šišky navíc na to dozdobení a ty to nechám důkladně zaschnout. Věnec a šišky mám zaschlý a můžu se pustit do dozdobování. Chtěl bych vám ukázat, čím si ozdobím věnec právě já letos. A to pomocí této samotvrdnoucí hmoty, která je vlastně hnědá, a budu vytvářet umělé perničky, které poté nalepím na věnec. Hmotu jsem si trošku propracoval v rukou, aby mi je změkla. Není to ten klasický modurit nebo taková ta samotvrdnoucí hmota, která maže ruce. Toto je spíš taková jako umělá. A tu si hezky vyválím. Nebudu ji vyvalovat úplně na tenko, protože ji budu poté lepit tavnou pistolí na věnec, aby je venku, tak aby to vydrželo. Vidíte, tato hmota se vůbec nelepí. A skvěle se s ní pracuje. Tak já ještě chvíličku proválím. Mám vyváleno krásně, tak jako ani ne půl centimetr. A teď budu vykrajovat. Určitě by se mi tam líbil jeden domeček. Tady by se mi mohla vejít vločka. Tak. A z toho zbytku doufám, že ještě něco vytvořím. Víc té hmoty nemám, takže opravdu jenom pár perníčků a myslím si, že to bude stačit na ozdobení. Ze zbytku hmoty jsem připravil si těchto pár polotovarů, které až mi zatvrdnou a vyschnou, tak je pomaluji bílým fixem a budou vypadat jako perníčky. Myslím si, že to je dobrá alternativa na ozdobení věnce právě ven, který bude vlastně sloužit a zdobit moje dveře. Perníčky ze samotvrdnoucí hnědé hmoty už mám důkladně vyschlé, a to jak z jedné, tak i z druhé strany. A já je teď pomocí bílých fixů domaluju. Budou to jednoduché jenom tahy, čárky a tečky, ale já vám to zrychlím, abyste se třeba inspirovali, jak to budu malovat já a třeba to také vyzkoušeli. Trošku zdlouhavější a náročnější, protože na tu hmotu se úplně dobře nemaluje, ale povedlo se. A teď už to stačí jenom přilakovat a až lak zaschne, tak to můžeme přilepit společně na věnec. Chtěl bych vám ukázat, jak na obyčejnou šišku připevnit provázek, aby ty šišky poté šly zavěsit a vlastně visely z toho věnce. Na tu šťopku jsem propíchl a protáhl pomeranč, který jsem tedy trošku přilepil a poté jsem na to uvázal provázek na uzlík s jedním delším koncem a s jedním kratším. A to z toho důvodu, že teď si na ten provázek vedle toho nanesu trošku lepidla a abych to zakryl, tak to budu omotávat. A budu omotávat do té doby, dokud mi vlastně ten provázek bude stačit.
Tím vlastně si to důkladně ten provázek upevním, že to vydrží hezky venku, aby to držet. A domotám. Ty mám víc štěstí, jak rozumu, ono to skoro jen tak hezky vyšlo. Tak s tím mám radost, ten zbytek provázku tady přilepím a mám připravenou jednu šišku na zavěšení. Tak to tam budou zavěšeny 3, 2 velký a 1 menší. Tak a já jdu ještě se pustit do té druhé, ale tu už vám nebudu natáčet, tu vám poté ukážu až hotovou. Tak velké šišky už mám připevněné a dolepil jsem tam ještě mašly. A to samé jsem udělal i u menší borovicové šišky, kde vlastně tam sice nebyla ta šťopka, za co bych to přilepil, ale já jsem omotal okolo poslední řady takový kovový drátek a za to jsem to tam hezky upevnil, aby opravdu to pevně drželo. No a teď už jen to stačí přivázat k tomu věnci. Šišky jsem přivázal tedy z jedné strany toho věnce, vlastně tady bude spodek toho věnce a tady bude věnec zavěšený. No, tak šišky drží a teď se jdu pustit do toho, že tam všechno naaranžuju. Tak a jednotlivé věci už mám rozmístěné a teď je pomocí tavné pistole přilepím. Nalepení je dobré použít tavnou pistoli, která má úzkou tu špičku, díky které nebude vůbec nikde vidět to lepidlo. Perníčky už jsou přilepený, moc jim to tam sluší. Využil jsem právě i pomeranče, šišky, co jsem stříkal. Prostě je to takový, už i mašle je na zavěšení, prostě je to takový přírodní věnec, ale mně se na ty dveře naše bude moc líbit. Pokud byste si tento věnec chtěli prohlédnout, tak se určitě podívejte na můj blog diblik.životnistyl.cz, kde bude tento věnec rozfocený, bude k němu samozřejmě i napsaný ještě návod a tam se budete moc prohlédnout v celé své kráse. Tak se budu těšit na vaši návštěvu na mém blogu.